Dobrý den, dámy a pánové, dneska teda začneme díl. Budeme řezat kachle a lepit lepení kachlí vlastně na náš mycí box. Něco už jsem si předřezal, už jsem začal, jo, a vlastně budu v tom dál pokračovat. Napřed si to tak, musím to lepit postupně, čili nalepím dno toho mycího boxu, nebo toho lavoru našeho, a nalepím tady vlastně to čelo. To čelo lepím, že jsem si vlastně ze spodu přidělal kus laťky, kam vlastně položím tu kachli, aby mě nesjela, jo? A vlastně budu to na tom dělat. Mám to všechno stejně nařezaný výškově, vlastně jsem vzal tu nejvyšší bod, který byl, ten jsem vlastně nařezal, aby mě to udělalo základní hranu a rovinu toho dřezu, od kterého se pak vlastně odpíchnu k tomu dalšímu lepení, jo, protože tady třeba mi to padá, no, tady máme nevím, půl centimetru jsem spadlej na tom rohu a vlastně to mě udělá tu rovinu. Samozřejmě, když ten předek bude rovnej, tak to bude vypadat celý, že to je rovný, jo, to už jako od voka, to už pak bude jako, jo, kdybych to udělal prostě do spádu, tak to bude furt vidět, že to je křivý. Když to udělám prostě rovně v jedné míře, tak to bude vypadat, že je to rovný, a i když tam můžou být nějaké křivosti, protože ty křivosti tam jsou, jo, to si nebudeme nic nalhávat, protože ten lavor prostě nebyl dokonale ořezaný, když jsem ho tam šroboval, jo, takže odskočil mě i od té desky, jo, takže je to takový, jo, a přesně i tady vevnitř vlastně budu ty boky si nařežu, že vlastně vemu tu největší míru a podle toho to nařežu. A pak to budu lepit. Vlastně čelo, dno toho lavoru a pak vlastně ty boky. Jo? A tím vlastně vytvořím základní míry pro zbytek, tady ten vršek těch kachlí, co se vlastně bude dodělávat. Nejhorší asi průser v tom bude tady ty oblinky. Jo, ta oblínka tady, tak je prostě ta se bude asi nejhůř vyřezávat, jo, z toho všeho, protože to si myslím, že to bude blbý, no, ale tak uvidíme, jo, co bude, jo, protože, no, prostě tady ty oblínky, ty prostě se budou blbě vyřezávat potom na té ploše, samozřejmě, a když to přeženu, tak tu kachlu dojedu někde sem, jo, tak, jo, bylo vlastně tak. A přemýšlel jsem o tom, že tu kachlu bych tam jakože spustil ze šikma, jo, bych tam dal prostě kousek, pak to dospáruju, jo, takže tam to nebude, jo. Spárovat to budu potom, ukážeme obyčejnou takovou. Takže základ je teďka vlastně udělat tu hranu, udělat to dno, nařezat si další kachle a celý to nalepit. Tak, můžeme vidět, začal jsem lepit, no, takže jak jsem říkal, ten předek má tam lištu, na kterou jsem posadil vlastně ty naměřený kousky, jo, a vytvořilo mi to vlastně přední hranu. Jak jde vidět, ten kastrol, těžko se to lepí, řeknu to na rovinu, hrozně těžko se to lepí, jsou to kousky prostě, jo, na kachlu to nevychází, jsou tam kolíbky, nebo jak to řekl, jo, tady ty úhly prostě, jo, prostě hrozně blbý, kousky toto, no až to zaspáruju, uvidím, co z toho vyleze, protože to bude možná peklo. Když mě viděl obkladač, tak mě asi lískne a řekne mi, ty už v životě nic nedělej, jako jo. Bude to více barevný, protože to jsou zbytky kachlí, co mě zbyly. Fakt opravdu to je 20 let starý kachle a prostě už je tady válím a tady se mi hodí, tak je tady prostě naplácám, jo. Ale říkám, když mě je obkladač, tak mě lískne a řekne mi, ty už to nedělej, jo. Ale my, lajci,
prostě to plácáme, jak to plácáme, že jo. Nám to stačí, jo. Když si děláme pro sebe, proč bychom si to neudělali tak, jak si myslíme, že by to mohlo být. Samozřejmě vždycky by to mohlo být lepší, ale vždycky by to mohlo být horší, jo. Jinak máme teda první nalepení. Používám teda furt lepivo, to je C2T, C2T, tam první mám, za druhé si myslím, že ta plexa je na to důležitá, protože je to dřevo a ten plast a prostě teplo, zima, aby to pracovalo. Jinak, koupil jsem na to prostě prach obyčejnou spárovačku, čím to budu spárovat. Je to tady tahle. Opravdu je to prach obyčejná spárovačka. V životě bych ji nedal do koupelny třeba, jo, protože prostě tahle firma nedělá dobrý spárovačky. Nedělá, každý obkladač vám to řekne, že to prostě není dobrá spárovačka. Ona je levná, ona vychází líp, jo, ale prostě na ten náš účel to stačit bohatě bude. Jak říkám, do koupelny v životě bych ho nedal, jo, protože stojí úplně prostě za výš, jo. Ale říkám, tady nám stačit bude na to naše spárování, na ten náš box, protože bude to v dílně, bude to de facto takový použitý, nepoužitelný, no, takže opravdu to není nic, co by to bylo, jak říkám, do koupelny, v životě, no, v životě, do sprcháku, v životě, no, protože opravdu nestojí na to, co by měla, si to by měla pár času, a to se načíná, takže tak, takže teď budeme lepit. Samozřejmě ty ručky jak tam jsou, no, to ještě uvidím, že bych nasekal pachla menší a že bych prostě udělal více, takže více rozměrově, nebo tam bude větší spáry, položit prostě, nebo řešit na to způsobem žízlo z těch zbytků tady, co mám. Třeba tu bílo, modrou, prostě co najdu takový, tak to je stejně tlustý samozřejmě, jo, tak aby to bylo, jo. Jinak uvidíme, jak to celý, říkám, pak se zafunguje, zaspáruje a je to Bahama, prostě dělal jsem Bahamu, jsem měl ještě bílý, ten modrý a tam jsem si, že šel jsem tam na to, tak jsem tam tady, takže jak to bude pokračovat. Tak, jsem si říkal, že něco natočím, ještě k tomu, no. Takže vlastně jsem začal lepit kachle. Jo, jak jde vidět, dolepil jsem ten lavor. Je to teda v pytli, protože jak to bylo půlkulatý, tak no, nevyšlo to úplně tak, jak já jsem si představoval. Kdyby ten hranu, jako, kdyby ten kýbl, ten lavor byl větší a udělal si vylopil to polystyrenem jakože do roviny, jo, tak by to určitě bylo lepší, jo, to je prostě asi taková chyba. Jenže jak ten lavor je malej, a kdybych tam dal polystyren, tak už mě tam nezbyde žádný, no prostě nevím, jestli by to bylo úplně jako, už by mě zbylo jako nic, jo, i když to, nevím, jo, možná ne, možná by mě to stačilo, jo. Jinak jsem to oblepil lištama, ty jsem si tak nějak vyrovnal, aby to nebylo úplně tak, protože je to půlkulatou kachlu, jako vnitřní roh. Na rovinu nejsem obkladač, takže nevím, jak bych to udělal. Jo, jak tu lištu bych nařezal, aby to bylo, jak jsem říkal jedno videu, že bych to jako plechovou, aby se to dalo zatočit, jo, ale nejsou úplně obkladač, nejsou žádný obkladač, takže to dělám tak jako nějak, jo, nějak prostě, jak si myslím, no, jo. Jo, lepím už teda ty kachle, jak jsem říkal, jo, jo, takže uvidíme, jak to všechno vlastně půjde, jo, jo, takže je to hodně spíš tak trošku od voka, aby to sedělo, dělám, jo, protože je to křivý, no, je to křivý,
je to křivý. Jo, takže měl jsem si vyrovnat ten spodek, jo. Kdybych to dělal znovu, tak si vyrovnám asi ty nožičky nebo tu podkladovou desku do roviny, že by si podložil tu konstrukci do roviny, aby si to mohl samozřejmě měřit váhou, jak to vychází. Jo. Taková jako dotaz a chyba, nebo dotaz a chyba, taková poznatek, co bych asi udělal jinak. Jo. Kdybych to měl někam rádoby, že by to bylo vidět, že by to bylo, tohle bude zastrčený v dílně, bude se to používat jednou, třeba řeknu, za 2krát do roka, když se bude umývat, prostě když se budou dělat klobásy, nebo tak. No, takže to vlastně bude takový jenom zašitý, takže nikdo to moc neuvidí. Jo. Ale říkám, udělal bych to, že bych si vyrovnal tu celou konstrukci do roviny, celý ten mycí box, abych si mohl všechno měřit váhou. Jo. To bych udělal. Jo. Bohužel neudělal jsem to, takže teď musím to všechno odloukat tam vrátit. A prostě rukama to zkouším sejít, někde bude něco, někde bude víc párovačky, někde méně. Uvidíme, jak to pak vlastně bude ten konec, jak to vypadá. Takže teď to ukládám bílou, co mi navyzbílí, co všechno starý, tak to třeba prostě 100 let, tak všechno má a uvidíme, jak to bude. Takže budeme dál dělat a uvidíme, co pokračuju, tak to nepokračuju. Tak, jelikož tohle video, tom pátým díle, se končím do finále, takže jsem sundal sluchátka, abych se slyšel. A pár věcí k tomu řeknu. Už to mám skoro obložený a mám poslední kachličku. Díru, kterou mám tady na tu baterku vyvrtanou, jsem dělal tady tímhle přípravkem. Koupil jsem ho v nejmenovaném marketu se 3 baráčkama. A do té kachle jsem si vlastně naměřil podle ty díry, vlastně jak to má být. Navrtal jsem si to klasickým výdejákem, jo, bez příklepů, bez ničeho, abych prostě tu glazuru provrtal a vlastně pak do toho vykroužil tu díru. Jo, takže jsem nám vykroužil tu díru tady tím. Napřed jsem tam převrtal, tu glazuru jsem prorazil klasickým výdejákem a vlastně pak jsem to vykroužil, jsem si nastavil vlastně na tom nastavitelném vykružováku, jo, jsem si nastavil vlastně poloměr a vykroužil jsem to, jo, takže to je k té díře na tu baterii, jo, co bych tak řekl. Teď vlastně chci ukázat, co jak si to dělám, takže vlastně mám uřízlou tu kachličku, kterou potřebuji vlastně dát sem, jo, půjde sem. Samozřejmě ty hrany jsou ostrý. Mám nějaký kotouč do brusky, takže já de facto na ní srazím jenom vrchní hranu, nebo hrany, jo, který vlastně dělají otřepy na nějakým brusným kotouču, co vlastně používám. Jo? A teď vlastně mám nachystanou tu kachličku. Jo? Klasicky mám tady namíchané lepidlo, už jenom do šupanu, protože už kýblu by mě to nechci. Jo? Takže jsem si namíchal do šupanu, protože potřebuji pak jenom zbytek. Ono u té spotřeby, tam je totiž hrozně malá spotřeba. Jo? Jak začnete tahat lepidlo de facto hřebenem, jo? Tak tam je prostě strašně malá spotřeba, jo? Nebo minimální spotřeba. Jo? Jo. Nanesu si lepidlo, používám 8 hřeben, prostě to
Jo. Udělám si prostě čistě a jasně tady. Jo, a mám nachystanou de facto plochu. No a i samozřejmě. No, takže tak. No, teď vlastně kachličku, protože nevím proč, ale lepím nebo nanáším lepidlo na obě dvě strany. No, nejenom na to přes klasický obkladač by to dal na to, mrskl by to tam a hotovo. Jo? Já nevím proč, ale prostě dělám to na obě strany. Dobře, špatně, hele, nevím. Jo. Otřu si hrany, že aby tam nebyly ty. A teď se musíš trefit, samozřejmě co je vršek, co je spodek, že jo. Jo. Což samozřejmě je u mě problém, protože boje, jo, jak to patří. No, takže mám špatně uřízlou. Tak, ne, takže tak. Takže taky ne. Takže taky ne, takže takhle patří. Takže mám dobře uřízlou. Akorát pár zamotaných tyhle. No a prostě tam hýznu. Jo? Založíme těma křížkama. Jo? Přitlačíme. Jo? A je to hotový. Hele, samozřejmě může být, že to někde uteče, někde bude větší spára, někde menší. Tady už vidím, že se mi to otvírá, protože ta dřevotříska asi nebyla úplně jako sešrobovaná k sobě dobře, ale jo, vyženu ze spár bordel, jo, hold, tak to je. A takhle jsem to nalepil vlastně celý, jo. Tady zkusím dát menší, jestli to, tak, jo. Tady ten vršek, to jde vidět, nevím. Tady ten vršek vlastně zatáhnu lepidlem, jak všude tady. Pak to natřu fasádní barvou a vlastně nebudu to řešit, jo. Nebudu to obkládat, jo, těma kouskama. Říkám, zatřu to fasádní barvou a to by mělo stačit, jo. Takže vyvrtat díru, tohle a vlastně poslední kachlička je nalepená. Teď zatáhnu ten zadek a tím je obklad hotový. No, teď to necháme zase zaschnout 24 hodin minimálně a pak vlastně se bude spárovat. Jo? Takže asi tak. Takže tohle bylo všechno k tomu lepení těch kachlí a tak dále. Samozřejmě, kdyby někdo něco měl proti tomu nebo proti tomu, hele, jsem v žádném komentáři. Samozřejmě může někdo říct, jak to dělá on. Bych byl i rád, kdyby někdo řekl, jak to dělá, protože, nebo jaký používá lepidlo třeba na to dřevo, že ne všechny výrobky na to dřevo, nebo ne všechny individualizace na to dřevo jsou dobrý nebo špatný. No, takže bych rád, že někdo v komentáři napsal, co. Takže si uvidíme vlastně, až se bude spárovat.